Pokud je možno, můžeš dát vědět, že tu seš? Tak já tě tu zdravím, pokud si to ty, rybáři, můžeš prosím zkusit rozpíklat tuhle kontrolku na tenhle přístroj, šlo by to? Bylo by to možné? Můžeš zkusit rozpíklat na tenhle přístroj něco? Děkuju. Jsi to opravdu ty? Pokud je možno, můžeš dát vědět, že tu seš? Výborně, já ti děkuju. Pokud si to můžeš, prosím, ještě jednou. Výborně, do toho vážím. A pokud si to ty, můžeš teďka odstoupit, prosím, od tohle přístroje? Aha. Je možno, aby si odstoupila od tohle přístroje? Tak já to zkusím restartnout a udělat to znovu, jo? Já tě zdravím, Karolinko, pokud si tady můžeš prosím přijít ještě k tomuhle místu a zkusit rozbíklat ten spirit box, co leží na tom kameni. Dobrá, já to zkusím vzít do ruky. Nic nemačkám, nechám to být, jo? Jestli je možný, můžeš přijít k tomuhle spirit boxu a zkusit to rozbíkat? Jsteš to ty, Karolinko, pokud jen rozbíkáš to? Pokud si to ty, můžeš to rozbíkat, prosím. No, někdo to je, ale... Nemyslím si, že to bude ono. Můžeš, prosím, odejít od tohle přístroje? Pokud si Karolinka... Můžeš to zkusit rozbíkat? Ups. Co to bylo?